Kdo je Emma? No a kdo je Bretty, svině? Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavy Teddies a já vás vítám ve hře Emily is Away, respektive v kapitole 2, rok 2003. Tam se právě budeme přesouvat přímo teď. Dámy a pánové, Emily tady. Marku, ahoj! What's up, what you doing, how's it shaking? No, vypadá to, že jsem opravdu zestárl, už zdravím úplně jinými způsoby. Takže jak je? Co děláš? Jak to svištíš? Dobrý, podíváme se, jestli jsou jaké změny. Jestli tam má pořád ten rok, ten citát od Coldplay. Snow Patrol, dobře. You make me love even when I don't want to smile, be. Dobře, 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 dobře. Pamatujeme si Snow Patrol. Tak jo. What's up? Jak se vede? Jo, pardon. Já už jsem to tak dlouho nehrál, že jsem zapomněl, že tady musím vlastně jakoby fakt psát. Čau, jak se máš? Pojď, Emily, pojď do toho. Dělám nějaký domácí úkoly a poslouchám hudbu, co ty? Jen tak, klídek, chilluju. Co posloucháš? Snow Patrol, Snow Patrol, Snow Patrol, Snow Patrol, Snow Patrol. Snow Patrol. Právě vyšlo jejich nový album, Final Stroll. Slyšel jsi o něm? Ne, nemyslím si. Ne, zase nesmím být úplně takový ten 100% žrátý úplně každý slovo a je takový jo jo jo, vím úplně celý svůj život, o jo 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 jo, musím být takový jakože ne ne ne, vůbec tě nestolkuju každý den tvůj Facebook a neprolížím si, jestli s náhodou tady nezměnila status, ne ne ne, takhle to nefunguje, vůbec nevím o co ne, vůbec si nejsem jistý, jestli o tom vím, vůbec jsem to neposlouchal, ale neposlouchal pod tím oknem, jak to posloucháš ty, oh, měl bys si to poslechnout, je to fakt dobrý. Tak jo. Jak se ti líbí na škole? Je to těžký, je to zábava, je to nuda. Nuda. Oh, je to nuda. Mám pocit, jako bych se zatím nic vůbec nenaučil. Seš až moc chytrej. Že se s nějakýma, s lidma ze třídy někam jde. Máš nějaký plán na večer, house party, hanging out with friends, group projekt. Bude někam s pár lidma. Já jsem se rozhodl jít ven s nějakýma lidma. OK. OK. A co budete dělat? Jdeme na koncert. A Snow Patrol. Jo, nějaká místní kapela. Hraje v baru na ulici. Máš ty plány na dnešní večer? Je to blbý, píšeme delší věci než ona, to není fajn, měli byste vždycky psát kratší statě než ta holka, protože vypadá to moc jako, je to špatný znamení. Ne, Brad has... Brad? Počkat. A píše, ne, Brad má zkoušku s kapelou, takže jen tak poflakuju, počkej, Brad? Teď to je ten pitomec, co se s ním nechtěla psát, měl ho ignorovat, ona s ním chodí? What the fuck? Znám Breda? Breda? To je můj kluk? Pamatuješ si ho ze školy? Už spolu chodíme pár měsíců, what the fuck? What the fuck? Tohle ne. On je moje. Nemůžeš chodit s nějakým pitomce s kapelou. Točí pitomý klipy určitě. Někde ve sklepě. No prostě. How did you two get together? Jak jste se dali dohromady? Aha. Kurva. Jak šla tu party loni, jak jsem tam byl i já, tak ten Brad jí zatím napsal tuno zpráv, ve kterým se jí vyznal. Jí to z začátku přišlo strašně divný, říkala si, bože, to je jaký ochel. A pak si řekla, hej, ale on je strašně statečný. On, to muselo být strašně hustý, jako napsat mi tyhle pocity. No, pak zjistili, že chodí na stejnou školu, nebo půjdou na stejnou školu a pak se tam potkali a začali spolu chodit. Jaké je? Bože. Tak jo, jaké je? Jestli řekne, že je fajn, tak je chytrý, vtipný a rozumí mi. Já ti taky rozumím, já jako nejsem rodilý Angličan, ale jakž takž rozumím tomu, co píšeš. Občas je to pitomec.
Ale když je v pohodě, tak je to v pohodě. Pitomec. Počkat, jak to myslíš, pitomec? Oh, prostě se občas hádáme. Jsme oba velmi tvrdohlaví. A jeden z nás nedokáže ustoupit. Ale jak jsem řekla, když je to v pohodě, tak je to v pohodě. Já nevím, co z toho mám napsat. Zasloužíš si někoho lepšího, to zní jako dost špatný vztah. A myslím, že tohle je normální. Jako já si myslím, že si zaslouží lepšího a je, že to je špatný vztah, ale to je nemůžu říct. Protože to je hodí do toho, ho brání, takže hádám, to je asi v pohodě. Je to normální. Půjdu taktikou, nemyslím si to, co píšu, ale vím, že to mám napsat. Myslím si, že to je normální. Dokud je to v pohodě. Ne, myslím, že je to v pohodě, dokud si s tím v pohodě. Ha, to je lepší. Jsem, jen když se hádáme, tak jsme dost hluční. Já bych s tebou tak nejednal, jenom o tebe starost, zní jako pitomec, tak dáme, že má o ní starost. Trošku se hodíme. To je dobré, jak to opravil, jak tam bylo psáno. Fajn. Jen chci, abys věděla, že se o tebe bojím. A pak to opravil na... Chci jen, abys věděla, že jsou lidi, kteří se o tebe bojí. A já. Emily si to bude pamatovat. Poslouchej. Myslím, že jsme v pohodě. Nechci o tom už mluvit. Promiň. Ty další možnosti. Myslím, že by se s ním měla rozjít a tak. Páne bože. Promiň, jen jsem byla šťastná. Jsem šťastná, přísahám. Hele, lidi, jako... Wow, už je pozdě. Musíš jít se svými kamarády, že? Měl bych jít. OK, promluvím si později. See ya. I wanna swing from the chandelier. Mimochodem, když vám holka, vaše kamarádka... I'm a little away. Když vám vaše holka, co to melu, když vám kamarádka, holka, obráceně, když vám holka, vaše kamarádka, bude psát o tom, jak se ve vztahu občas hádají, nebo jsou nějaký potíže, a pak když kolem toho budete kroužit, tak jako i když takhle nenápadně, jakože ne přímo, řekne, že o tom nechce mluvit, a pak ještě řekne, že přísáže, že je šťastná, věřte mi, že je něco špatně. Každopádně, tohle byla kapitola 2, trošku kratší. Jestli chcete další epizodu, tak si počkejte pár vteřin, protože já dám rovnou kapitolu 3, protože to bylo fakt krátký. Tak jo. Uvidíme, jestli už chystají svatbu. Ahoj Marku! Emily, ahoj! Emily! Emily? Teď mi to sakra došlo. Emily? Kurva, já s ní nesmím chodit, to je ta, co mi potom bude psát, až umře. A to byl takový inside joke pro lidi, kteří viděli to video na Katamurlokově kanále. Moje mrtvá přítelkyně mi stále píše, jmenovala se Emily. To nevadí. Jak ty život? Přijdeme, jako bychom spolu nemluvili věčnost. No je tam chvíli, ale to jedno. V pohodě. Jak jdeš ty? Jak jdeš ty? Jak se vede? Tobě. Fajn, máš nějaký plány na víkend? Hej, ona se mě vždycky začne ptát na to, jestli mám nějaký plány. Jako kdyby se mnou chtěla jít někam. Jdu ven. S kamarádkou Emou. O, s kamarádkou Emou. S kamarádkou Emou. To zní jako zábava, no to teda je zábava. Kdo je Emma? O, kdo je Emma? No a kdo je Brad, ty svině? Pardon. Holka, co mám rád? Jo. Dámy a pánové, začíná operace. Emily, která neví, že nás miluje, začne žárlit. A pak jí dojde, že nás miluje. A je to holka, kterou se snažím. Nebo tak. Oh. Nemyslím si, že jsi o ní předtím mluvil. Nemusím se ti svěřovat každým slovem, Emily. Jak jste se setkali? Ve třídě. Nuda. Je to holka ze školy. Studuje na té škole prostě. Studuje na stejné škole jako já. O, jaká je? Je to kundice. Ne, počkejte. Je milá, je vtipná,
Je sexy. Je milá. Je to zlatíčka, bože, to je tak přeslazený, až se mi nechce mačkat ten enter. Emily si tohle bude pamatovat. A co, jako... Marku, tohle zní jako, že věci jdou dost dobře, to je fajn. Tak. A máš ty nějaký plány na víkend? Já jsem četl plants, což jsou květiny. Máš nějaké květiny na víkend? Oh shit, měli jít s Bradem na nějakou show, ale nepůjde to, protože se minulý týden rozešli. To jsem nevěděl. Jak ti je, Emily? V pohodě, jen je to ty doby dost divný. Máme stejnou skupinu přátel, takže je to celkem na houby. Jen, prostě se cítím strašně osamocená, chápeš? Jsem tady pro tebe, pojďme na to. Pojďme na to, dámy a pánové. Víš, že jsem tady pro tebe. Já vím a díky. Jenom se cítím opuštěná. Proč jste se rozešli? Byli to na houby přátelé, jak jdou třídy. Já si ji nebudu ptát, proč se rozešli a tak. Já se v tom nebudu pitvat. Já se zeptám, jak to, já zmíním téma, aby myslela na něco jiného. Takže jak to jde ve třídě? Nebo jací jsou spolužáci? Spolužáci, celkem v pohodě. Brett je jedním z nich. A kurva, ona se o tom chce bavit. Takže to bude stát za houby. O bože, začínám plakat. Ale no tak. Nestojí za to. Je to čurák, nestojí za to. Měl si tě vážit. Já bych se tě vážil. Bože, jsi už šestá osoba. Aaaa. Díky. Omlouvám se, že dělám takový kraviny. Neděláš žádný kraviny. Jsi prostě smutná, to je v pohodě. Emily si to bude pamatovat. Bože, to mě děsí vždycky, jak se to tam objeví. Díky. Je fajn si o tom moc promluvit. Neměla jsem na to moc šance. Žádný problém. Vůbec žádný problém. Chci se tě na něco zeptat, ale mám strach, že mě potom budeš nesnášet. Slíbíš mi, že mě nebudeš nesnášet? Myslím si, že je teďka v takém stavu, že i když bych normálně řekl, prostě se zeptej, nebo nedokázal bych tě nenávidět, tak řeknu I promise, slibuju. Ne, já řeknu I could never hate you. Ne, ona řekla promise, tak já to prostě slíbím. Slibuju, co je to? Na té Travisově party, ano. Víš, jak jsme šli spolu ven? Zastavili jsme se na tom hřišti. A lehli jsme si na zem a dívali se na hvězdy. Proč mi nepolíbil? Ooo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 
Nechtěl jsem to podělat. Ne, já jsem to zase podělal. No to je jedno, nevěděl jsem, že to cítíš takhle. Emily si to bude pamatovat. Kurva. Vždycky mě zajímalo, jak by to dopadlo, kdybys mě políbil. Asi je to... Nevím, asi je to celkem stupidní. Should have told me. I wondered that too. Jo, přemýšlel jsem nad tím taky. Hej, mám nápad. Půjdeme na tu... Vrátíme se v čase. Oh, piče! Ona mě chce políbit! Hej, mám nápad. Možná bych mohla přijet tenhle víkend. Na chvíli vypadnou ze školy. A vždycky jsme si říkali, že bychom se mohli navštívit. Co myslíš? Ty vole, tady jsou možnosti. Prosím, přijeď. Ale jenom pokud zůstaneme jenom přáteli, to není dobrý nápad. Prostě přijeď. Pojď, pojď, chci to tam. Pojď. Prosím, pojď. Teda prosím, pojď. Prosím, přijeď. Rád tě uvidím. Sakra, jsem to posral. O bože, jsem natěšená. Počkej, teďka přemýšlím. A co tvoje plány s Emou? Promluvím s ní o tom.
Doufám, že se to teďka nepodělo. Super, nechci nic mezi váma podělat. Co budeš dělat? Co chceš dělat ten týden? Půjdeme na nějaký party, ať se ať se trošku... Ať se jí hlava rosto. Sakra, pročistí. To zní super. Můžu přinést alkohol? Nevím, jestli to dobrý nápad. Já vůbec tak jako přemýšlím nad tím, jestli vůbec dobrý nápad by ona přijela. Teďka jako na jednu stranu jako kamarád chci jí podržet. Ale bojím se, že ona potom podrží mě. A úplně z jiných důvodů. Sakra, to je úplně docela děsivý. To je děsivý rozhodnutí. Jako já chci, aby na to nemyslela. A zrovna by myslela na mě. Žádné nepotřebujeme, zabavíme se jí bez něj, jsme super. Pojď. Sakra, snad se nebude myslet, že jsem suchér. Jsem tak natěšená, že ti konečně uvidím. Navštívím. Shit, musím běžet. Ale uvidíme se tenhle víkend asi, jo? Of course. Snad jsem to nepodělal. Bye. Bye. No. A co se stane? Dozvíme se v kapitole číslo 4, pokud ji chcete. Dejte tomuhle videu aspoň 5 lajků. Dámy a pánové, já se loučím, tohle je pro dnešek vše. Emily is away. A já také mizím. Dobrou noc.